Takže já se chci krásně přivítat, ale tím, že jsem do prdele zapomněl, že jsem do prdele si nevšiml, že mi to hodilo hlášku, jestli mám přepsat nějaký skurvený dokument, nebo soubor, takže mi se skurveně nenahrával prostě hlas, takže jsem skurveně nenahrával jakoby svůj mikrofonem jsem nenahrával, takže to je úplně v prdeli, takže už dvakrát se mi to také posralo, že jsem si nevšiml, že nenahrávám, takže já jsem vlastně udělal už 3 úkoly, pak jsem teda udělal jenom 2, ale tím, že jsou to skurvilo jenom už úplně takhle do 3, že se to skurvilo, tak já už jsem se na to vysral, dámy a pánové, a udělám vám jenom toho Speedyho Gonzálese dneska večer. A už ani nemám nějak chuť do toho tady kecat, takže já vám prostě jenom řeknu, že se omlouvám za můj skurvený hlas a že tím Henry 79 nenapadu Martyho 09, protože Marty 09 je pro mě legenda, jako inspirace jak svině. Ale to teď tady nebudu vůbec kecat prostě. Moc se za to omlouvám, že udělám jenom toho skurvenýho Speedyho Gonzálese. A já jsem fakt nasranej. Jako, dělám to tady přes 3 hodiny prostě. Ještě teda jsem něco dělal, ale tak celkově určitě to 2 hodiny jsem se s tím sral, protože jsem pak ještě udělal nějakou pičovinu. A vole, to nakonec nenahraje, nebo to si nenahrávám hru, nebo si nenahrávám, vole, svůj hlas, vole, takže prostě, jo, já jsem říkal, Mafie mi dělá prostě, Mafie je úplně ojebaná a dělá mi úplně skurvený na schvály. No, to je jedno, takže jsou tady 2 možnosti, jak tohle udělat. Buď to uděláte tak, že proti němu se rozjedete, jako já to teď chystám udělat. Nebo si tady prostě takhle dřepnete a zastřelíte, to je jedno. Ale většinou jsou na to potřeba 2 zásobníky, takže je lepší rozhodně. Je rozhodně lepší to neojebávat. A trochu. Fakt na tebe nemám náladu, čuráky. Nějak se s tím prostě nesrát a rovnou to prostě udělat. No a já se s váma tady teď loučím. Nebo takhle, dobře, sedu na to. Takže tady teď dám zrychlení, uvidíme se v New Yorku a pak dám ještě jedno zrychlení, protože u jednoho tričku takového, abyste s nás snadněji dostali black metal. Takže já teď jdu vlastně jak čupka do kam to jedu? Do New Yorku, jasně, vlastně jak čupka do New Yorku, no nevadí. Pro vás to udělám. OK, takže jsme tady. Já musím být opatrný. No, jasně. Pojď do boku. Ne. Takže ten trik, když seženete tyhle limuzínu, já bych vám radil, abyste ji kurva sehnali, protože jinak to prostě nedotlačíte tam. To vám zabere tolik. Nevadí. To vám zabere fakt tolik času, že to se z toho zeserete na místě. Já jsem právě nemohl sehnat, takže já jsem to vlastně minule, když jsem to natáčel, tak jsem to tam tlačil asi půl hodiny jsem se sral, abych to tam dotlačil a pak jsem uviděl, že vlastně celou dobu mi tam stála limuzína. Takže já jsem se s tím vůbec musel stát, ale to je prostě už další věc, co jsem říkal, jak mi ta Mafie dává prostě fail, prostě, že mě ojebává. Jo, ještě než to zrychlím, tak se říct, že až budu mít lepší hlas a více odběratelů, no to já udělám to, když tu, jak tomu říkám. Udělám ještě video, informačku a tam prostě jenom, že jo, řeknu, až budu mít lepší hlas a více odběratelů, tak plánuju i soutěže o nějaký drahý hry, ale to nevím, jestli to prostě, jo, to je ještě čas.
OK, takže zrychlení a jdeme. Takže jsem tady, udělali jsme to. Natlačil jsem to a teď z tohohle auta vystoupím, že potřebuji něco jiného. Jo, tohle se bude hodit. Pacem. Ale. No, tak ne, ono tady prostě musí přijet ještě lepší auto, tak se znamená. No, jsem potřeba. Padni před svým králem. Modli se, aby to šlo. OK, takže teď už jenom vlastně stačí přijet most. Přijet most. Pak se rozjet pořádně a pak akorát nastoupíte do tohohle šápu, který jsem tam zaparkoval. Toho, jak z něj se kouří, šik, bíle. A jestli teď fakt nenahrávám, a jestli vy mě zase neslyšíte, tak já už se z toho sesedu a sedu na nějaký skurvený dneska už let's play. Protože ty vole, taky už na to fakt nemám nervy, to natáčím po čtvrtý, jo. Už se na to fakt už úplně vysedu. OK, startuj, dělej, nemáme zase tak moc času, to jsem taky zjistil, že nemáme vlastně tak moc času. To jsem zjistil, když jsem to jednou dělal, jak debil. Takže se zase tak moc rozjíždět nebudeme, na to jsem taky teda přišel. Takže zase takové času nemáme, skýhnul jsem to asi na 10 sekund. Takže zase jako až tam do září úplně k jízdě nepojedeme. Dojedeme někam sem. Tady takhle. Okrouhem. No a teď se pořádně rozjet. A musíme doufat, že to stihneme. Zásadní. A rozjídeme. Ano, jedeme pořádně, jedeme, dělej rozjet to pořádně, ty vole. Jo, teď by to mohlo být. Nebo tak, ono to vyjde, ale teď snad mě nezbombarduje. Musíme doufat, protože když jsme jeli, tak nás to zbombardoval. Já vím. Já no, už to padá, no jasný. No jasný. No, vole. Ty vole, to není možný. Proč ne? Znáš prdel, ty vole. No, to už asi nemá cenu. Protože ono než to se rozjede. No, dělej, prosím tě, hele. Jo! Dali jsme to, takže já se s váma loučím, ahoj.